Takže čau lidi, dneska budu stavit to, co si vytočím na tomhle kole štěstí, sorry. A budu to stavět v Minecraftu. Uvidíte to, jak to budu stavět. Ne úplně celý, ale budete z toho mít něco. Takže mačkám start a můžeme jít na to. Tak, co to bude? Co to bude? A je to moje logo na YouTube. OK. Jdeme stavět moje logo na YouTube. To bude ještě těžký. Takže, jak jsem říkal, že si to jdeme postavit, tak to budu stavět, ale nebudu vám to ukazovat. Vždycky postavím z nějakého bloku, dostavím z toho bloku, vlastně z toho bloku, který potřebuji, vlastně z té barvy. A pak vám to ukážu a pak zase takhle do kolečka. Takže já vám jenom ukážu, co budu mít všechno. Takže 3, 2, 1. Tak. A tady je to, co budu potřebovat. Jenom to, protože já tam mám jenom oranžový kolečko a no vlastně to logo, že jo. A pak tam mám jenom ve prostřed Včko. A to je vše. Tak, jdeme vlastně na to kolečko. 3, 2, 1. Tak, kruh máme a jdeme teď na to Včko uprostřed. Tak musel jsem ten kruh ještě trošku přestavit, ale tak to vypadá finálně. Já to tady trošku tak a půjdu vám ještě trošku blíž. Tak to vypadá finálně. No. A to je vše z tohohle videa. Tak jo, zatím čus. Já si dělal srandu. To je strašně srandovní. No. Já jsem vám chtěl jenom ukázat, že ze zadu sorry za to postel, ale tak to není tady vidět, jo? Aby jenom bylo jasno. To jsem chtěl jenom tak ukázat. A čus!